Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a já vás vítám při poslechu prvních zpráv studia Berlín. A vítám mezi námi opět i Pavlínku z Vídně. Pavlíno, vítej ve vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny. Krásný nový rok všem přeju. Tak já jsem chtěl, tak já navážu, já také všem přeji krásný nový rok dodatečně. A než se pustíme do dnešního přehledu zpráv, tak jenom pár poznámek k dnešnímu vysílání. Jak jistě všichni víte, tak vlastně ještě koncem minulého roku, kdy spousta z vás, posluchačů, se mě ptala na to, jak vypadá situace v Německu, co se týče tedy zejména ohlasu Němců na ta protipandemická opatření, na ta politická rozhodnutí, tak samozřejmě Němci byli, nebo já jsem říkal, že Němci jako kdyby rezignovali a vzdali to. Ejhle, situace se změnila, Německo je, řekněme, od té vánoční doby až do dneška zaplavováno, vysloveně zaplavováno protivládními demonstracemi a samozřejmě situace je tady i na politické úrovni velice vypjatá. Já mám připravený příspěvek právě týkající se řekněme těch posledních demonstrací, které zde probíhaly. Jsou to velice zajímavé informace, protože lidé už toho mají skutečně plné zuby a dokonce ty, řekněme, ta setkání, ta treffen, jak se to v němčině nazývá, tak i když je zde povinnost je nahlašovat na úřadech, tak hodně z nich a přibývá jich, prostě už nahlašována nejsou, ti lidé se svolávají, řekněme, zejména při sociální sítě spontánně a prostě chodí takzvaně na procházky. No, to se samozřejmě nelíbí politikům a politické reprezentaci, protože to značí jedno jediné, že se jim začínají lidé, jak se říká, vymykat z rukou. Ale k tomu my se ke všemu dostaneme. Dnešním tématem bude zejména tedy téma týkající se koronaviru, protože jsou toho za prvé plná média, za druhé se kolem toho točí i jak politický, tak společenský život. Ale taktéž si povíme něco i o dalších s tím, nebo na toto téma navazujících věcech. Takže ještě jednou vás vítám, zdravím vás v tomto novém roce a zde je přehled dnešních zpráv. Začneme Rakouskem. Tam jsou totiž to pochybnosti u zavedení povinného očkování. V Německu potom zelení, tak ti se domnívají, že s jadernou energií se řítíme do energeticko-politického středověku. Ve Francii chce Macron nenaočkované nervovat až do hořkého konce, což prohlásil v jednom interview. Německo potom zaplavují demonstrace proti vládním opatřením, organizovány jsou již i neohlášeně. No a Německo chce drasticky snížit dobu nucené karantény. Tak a začínáme, jak jsem říkal, Rakouskem. V Rakousku jsou u zavedení povinného očkování pochybnosti. Všeobecné povinné očkování v Rakousku by mělo začít platit od února, ale i ve spolkové rakouské vládě ve Vídni narůstají pochybnosti, protože vymáhání naráží na gigantické problémy.
vymáhání tedy pokut. Najednou totiž lidé začali nahlas přemýšlet o jiných přístupech. A to rakouskou vládu tlačí na odstoupení ze zavedení zamýšleného povinného očkování. Za měsíc už by mělo platit všeobecné povinné očkování v Rakousku. Rámcové podmínky a především realizace jsou již detailně naplánovány. Tak hrozí odmítačům očkování, jak se jim mediálně říká, kteří odmítnou uhradit i správní pokuty a půjdou k dalšímu řízení, pokuta až do výše 3600 eur. Pokud není částka zaplacena a nelze ji vymoci, například trestem odnětí svobody, přichází na řadu potom exekuce a například obstavení bankovního účtu. Záměrem vlády bylo tento tlak využít ke zvýšení očkovací připravenosti. Dosud byl účinek vyhlášených donucovacích opatření malý. Pouze 70% celkové populace je plně proočkovaných. A v poslední době bylo zaznamenáno stále méně těch takzvaných prvotních očkování. Politici nyní razí úplně jinou notu. Já se omlouvám, ale Pavlína nám vypadla, tak já ji znovu zkusím zavolat, protože na to hned navážem. Tak Pavlíno, slyšíme se, ty jsi nám vypadla z vysílání. No, mě tady zlobí internet, tak prostě, no. Dobře, tak já jenom dopovím tento první příspěvek a hned ti dám slovo, ano? Mhm. Tak, záměrem tedy rakouské vlády bylo tento tlak využít ke zvýšení očkovací připravenosti. Dosud byl účinek vyhlášených donucovacích opatření malý. Pouze 70% celkové populace je plně proočkovaných. To znamená, že 30% nemají žádné očkování. A v poslední době bylo zaznamenáno stále méně těch prvotních očkování. Politici nyní razí úplně jinou notu. Naposledy spolkový kancléř Karl Nehammer ze politické strany ÖVP řekl, že si bonusy za očkování dovede představit. Poukázky pro zájemce o očkování jsou nyní v jednání. Nápad se setkal s jistým ohlasem. Na několika ministerstvech, ale především v opoziční SPU, pouze FPÖ tuto myšlenku zásadně odmítá. FPÖ je politická strana, já to znovu připomenu, která velice razantně se vymezuje proti vládním koronavirovým opatřením. Liberální strana NEOS je naopak skeptická, že by se takový systém odměn za bezplatnou službu státu mohl zvrhnout. Tady je zajímavé, že píšou bezplatná služba státu, ale my víme, že ty vakcíny rozhodně nejsou bezplatné, protože je platíme všichni ze svých daní. Zpočátku je ale nápad zamýšlen pouze jako jakýsi booster před vyhlášeným povinným očkováním. Nehammer v rozhovoru pro rakouskou agenturu APA řekl, že cokoliv, co pomůže k tomu, aby se očkovalo více lidí, je pozitivním signálem, než v únoru vstoupí povinné očkování v platnost. Svůj souhlas vyjádřil i vicekancléř Werner Kogler ze strany Zelení. Měli bychom to probrat ve vládě, řekl ve vánočním rozhovoru pro deník Österreich. Otevřené bylo i ministerstvo zdravotnictví. Abychom mohli proočkovanost ještě zvýšit, je zde hlavním bodem zaměřit se na přesvědčování a vzdělávání. Samozřejmě by neměly existovat žádné zákazy myšlení a nadále by se mělo diskutovat o široké škále možných řešení, jak se potom dále uvádí v prohlášení. No jo, ale zůstává zde spousta otevřených otázek. Čím více se povinné očkování blíží,
tím více nezodpovězených otázek vyvolává. Podle předlohy by se mělo povinné očkování vztahovat na všechny osoby žijící v Rakousku starších 14 let. Všichni neočkovaní dostanou podle zákona pozvánku k očkování nejdříve 15. února. Od 15. března začnou padat pro nenaočkované tresty. Zpočátku hrozí pokuta 600 eur. Kdo nezaplatí, dostane správní pokutu. Kdo ji neuhradí, musí zaplatit vyšší částky, v případě námitky až 3600 eur. S tím je ale spojené enormní administrativní úsilí. Vyplývá to z počtu neočkovaných v Rakousku. Po odečtení dětí a mladistvých jde o více než milionovou cílovou skupinu. To, že varování dotčených, tedy udělování správních pokut, se zasekne státním orgánům, jež vzbuzuje nevoli. Je to personálně totiž těžko zvládnutelné. Ústavní ministryně Caroline Edstadler z ÖVP přiměla lidi, aby se posadili a vzali na vědomí prohlášení, které nezapadá do obvyklého tónu zastánce tvrdé linie. Agentuře APA zdůraznila, že očkování může být povinné pouze v případě, že vakcína bude dostatečně účinná. Následně dodala, že podle současného stavu znalostí tomu tak bylo i u varianty Omikron. Nikdo z řad rakouské vlády to však zatím takto jasně neřekl. Odpovídající pasáž je výslovně obsažena v zákoně o obecném povinném očkování. Je tedy na ministerstvu zdravotnictví, aby opatření přizpůsobil současnému vědeckému poznání. Tak a nyní předávám slovo Pavlíně, protože Pavlína nám řekne k tomu určitě další souvislosti a podrobnosti. Takže Pavlí, já ti předávám slovo. Tak já tady mám takovou trošku pozitivní zprávu, ta se týká právě toho Omikronu. Jak víte, tak teďko se šíří ten Omikron a v Rakousku třeba dneska už bylo nahlášeno 10 000 případů. Jeden vládou uznávaný virolog prohlásil, že povinné očkování se musí přešetřit. A to z toho důvodu, že pokud bude po vlně Omikronu, tak lidé budou už tak imunní, získají takovou imunitu, že prostě očkování už nebude nutné pro všechny. Například očkovat se budou muset třeba zdravotníci nebo určité skupiny lidí, rizikové skupiny lidí, ale nebude to, nemělo by to platit pro všechny. To chce ještě jakoby s vládou projednat. Mm-hmm. Takže to je taková tak nějak pozitivnější zpráva, že prostě pokud tedy dojde k povinnému očkování, tak díky tomu Omikronu by to nemělo platit prakticky pro všechny, ale to se jako ještě neví, to se bude projednávat. Uh-huh. Jinak platnost očkovacího průkazu, ti lidé, kteří byli očkovaní Johnson & Johnson, ta skončila už 3. ledna. Takže lidé, kteří se nenechali přeočkovat, tak prostě jim propadá ten certifikát. Uh-huh. Takže v podstatě platí říct, jako nenaočkovaní. Ano, ty lidé platí jako neočkovaní a bylo jim nabídnuto, že se mohou přeočkovat jakoby boosta Pfizer anebo Modernou. A týká se to už prakticky 75 000 lidí, kteří tento certifikát ztratili. Pak bych chtěla ještě dodat, že díky této očkovací povinnosti, která se vlastně už nenávratně, myslím, já nevím, jak to skončí. Já pořád pozitivně doufám, že se to ještě nějak zvrtne. Mm-hmm. Ale pokud teda k tomu dojde, tak lidi už se prostě toho bojí, mají psychické problémy a opravdu skoro každý den jsou někde nějaké protesty v Rakousku a rakouská vláda to strašně kritizuje, protože oznámila, že
to stojí, že tyto demonstrace stály vládu už prakticky 800 milionů euro. Mm-hmm. A to mi připadá takový docela taková dezinformace od vlády, protože mně to připadá, že chtějí zase lidi popudit proti sobě, protože ty lidi, kteří jsou pro očkování a ty, co jsou proti očkování, tak vlastně zase budou proti sobě, protože je budou naříkávat kvůli tomu, že no dobře, tak my, je to placeno z našich daní a díky vám musíme platit takové daně a tak dále, takže to je zase další provokace prakticky od vlády proti lidu. Mm-hmm. To jsem jako chtěla ještě dodat. Ty, jak jsi mluvila o tom, že tedy ten virolog, ten poradce té rakouské vlády řekl, že v podstatě by došlo k tomu promoření a že ty lidi by měli ty účinné protilátky, takže by potom to očkování v podstatě nemělo smysl. Tak já jsem dneska poslouchal ráno veřejnoprávní německou televizní stanici ARD, kde ve zprávách říkali, že že vlastně ta imunita, ta přirozená imunita, nebo takhle protilátky, které jsou třeba proti tomu koronaviru, tak ale oni neúčinkují právě na ten omikron. Jo, takže tady už to dementují, že by byl tento postup nebo tato možnost vůbec, že by byla nějaká relevantní nebo reálná, tak to jsem k tomu chtěl dodat. Jak je to prosím tebe s těmi demonstracemi ještě v tom Rakousku, protože o tom já budu taktéž mluvit docela detailně. Tady teda ty Němci už se opravdu bouří, řekněme, dost a čím dál tím víc. No, je hlášeno na 8. ledna několik demonstrací, hlavně hlavní demonstrace ve Vídni, která je opět pořádaná klubem panem Kiklem z Modrých, ze Svobodných, takže to bude zase určitě veliká demonstrace a myslím si, že půjde hodně lidí, protože jak jsem řekla, ta očkovací povinnost se blíží a lidé mají strach. Mají strach o sebe, o své děti. Mm-hmm. A také jim vadí to, že děti pořád musí ve školách nosit ty roušky, že prakticky děti nemají žádné dětství a navíc zase se říká, že má přijít další lockdown. Mm-hmm. Takže tyto demonstrace se budou opravdu zase hromadit a spustí se to od toho 8. ledna. Mm-hmm. Stěžovat si na 800, kolik si říká, 800 milionů euro, že stály ty demonstrace vládu, tak stěžovat si na nějakých 800 milionů euro za demonstrace, když se podíváme, kolik stály ty naprosto zbytečný a v podstatě neúčinný lockdowny, tak je to opravdu ironicky k smíchu. Jo? Takže to jenom k tomuhle tomu. Jestli chceš, Pavlíno, tak já mám tady ještě další nebo chceš ještě něco dodat k té, řekněme, koronavirové tématice? Chtěla jsem dodat ještě něco k tomu očkování, jak víš, nebo jsi slyšel, tak v Izraeli proběhlo už to čtvrté očkování a přišli na to, vlastně Izrael informovala o tom, že to očkování, samozřejmě po tom čtvrtém očkování se zvýšily protilátky, ale ty okamžitě zase padnou. Takže zjistili, že to čtvrté očkování nemá žádný smysl. Mm-hmm. To jsem chtěla ještě říct, to jsem dneska slyšela taky ve zprávách. Mm-hmm. Takže o tom myslím si, že už taky rakouská vláda uvažuje a že prostě ví, že toto čtvrté očkování nepřinese vůbec nic, takže opravdu se musí o tom jednat. Mm-hmm. Tak tady jsou pozitivní mainstreamem, teda alespoň šířený zprávy v tom smyslu, že že ten Omikron, aby jim na to do příštího roku ještě vyzbyla teda ta abeceda, jo? Takže v podstatě není vůbec nějak nebezpečný a že tam je naprosto minimální riziko nějakých těžkých průběhů, jo? Takže já považuji i očkování proti tomuhle tomu v podstatě za nesmysl. Tady jediný, s čím oni operují, tak oni se obávají v Německu toho, že by jim vypadlo z pracovního procesu hodně lidí vlastně najednou
a mohl by se tím paralyzovat i chod státu, ale to je prostě, to je taky nesmysl. Takže to máme k tomuhle z tomu. Já ještě v Rakousku zůstávám, protože já tu mám další zprávu, pardon, a ta se týče jaderné energie. Protože němečtí zelení jsou toho názoru, že s jadernou energií se řítíme do energeticko-politického středověku. A ta zpráva samozřejmě se vztahuje i na Rakousko. Tak jestli chceš, můžeš to potom ještě taky krátce třeba okomentovat. Nechám to na tobě. Rakousko žádné jaderné elektrárny nemá a ani je nechce. Vláda chce podniknout právní kroky proti plánům Evropské unie klasifikovat jadernou energii jako zelenou. Bruselskou iniciativu kritizují i konzervativci. Obávají se důsledků pro evropská dluhová pravidla. Plány Evropské komise klasifikovat investice do jaderných a plynových elektráren jako udržitelné a zelené za určitých podmínek se v Rakousku setkaly s ostrou kritikou všech stran. Ministryně pro ochranu klimatu Leonore Gewessler, ta je tedy ze strany zelených, obvinila Evropskou komisi, že v akci, kterou nazvala V noci a v mlze, učinila krok k ekologizaci jaderné energie a fosilního plynu. Oznámila, že beze změny předchozího právního úkonu se bude jednat na základě právního názoru, který jsme si již zadali. Gewesslerová totiž pověřila německou advokátní kancelář Redeker Zellner Dach, aby poskytla komplexní právní stanovisko. Rakouský poslanec za zelené EU Thomas Weitz, který je také spolupředsedou evropských zelených, pro německý Die Welt prohlásil. Jako evropští zelení zvažujeme jít před Evropský soudní dvůr proti plánům Evropské unie kvůli investicím do plynových a jaderných elektráren. Komise má být klasifikována jako udržitelná a šetrná ke klimatu. Tak si stěžoval dále pro Die Welt. V této věci bychom požádali o radu přední vědce. Evropská komise ví, že její návrh je právně napadnutelný a nestojí na zvlášť pevných základech. Weitz si stěžoval, že v budoucnu budou veřejné a soukromé investice masivně staženy ze solární a větrné energie a z dalších obnovitelných zdrojů energie ve prospěch jaderné energie a fosilního zemního plynu. Evropská komise činí celou zelenou dohodu z Bruselu pro lepší ochranu klimatu nevěrohodnou. Nyní chceme zmobilizovat většinu v Evropském parlamentu proti těmto plánům, řekl tento farmář z Jižního Štýrska. Ale to by nemělo být tak snadné. K tomu by bylo nutné, aby 353 ze 75 poslanců hlasovalo proti. Bude také obtížné zorganizovat blokádu mezi vládami Evropské unie. K tomu je zapotřebí 20 členských států, které představují alespoň 65% populace Evropské unie. Přesto se Rakousko chce pokusit vytvořit spojenectví mezi zeměmi, které odmítají jadernou energii nebo jsou k jaderné energii kritizující. Kromě Německa a Španělska sem patří také Lucembursko, Dánsko a Portugalsko. Na vládě složené z konzervativní ÖVP a zelených se pravděpodobně spojí s největší opoziční stranou SPÖ. Mluvčí sociálních demokratů pro energetiku Alois Scholl řekl, že rozhodnutí Komise Evropské unie nás vrací z hlediska energetické politiky do středověku
a návrh z Bruselu je nezodpovědný a nepřijatelný. Stejně jako Německo, i Rakousko chce být do roku 2040 klimaticky neutrální. Evropská unie si tento cíl stanovila na rok 2050. 75% elektřiny v Rakousku se již vyrábí z obnovitelných energií a nyní pozor, zejména z vodní energie. To se nezmění ani v budoucnu. Já jen připomenu, že Rakousko přebírá, nebo Česká republika do Rakouska posílá i elektřinu z našich jaderných elektráren. Evropská komise nemůže určovat energetický mix členských zemí. Proto se Vídeň bude i nadále držet toho, co bylo běžnou politickou praxí od zákonu o atomové bariéře z prosince 1978, a to tedy jaderné elektrárny budou v Rakousku nadále zakázány. I když bruselský úřad nemůže určit, jak se v zemích vyrábí energie, vytvořil nyní katalog kritérií pro udržitelné či méně udržitelné finanční produkty s takzvanou taxonomií. V budoucnu bude hrát klíčovou roli v tom, aby do zelených technologií mohly proudit nové miliardové investice, například z takzvaného koronavirového fondu pro zvládání pandemie, ale také soukromé finanční produkty, jako jsou ekofondy. Uvnitř to musí být všechno také zelené. Vláda ve Vídni považuje toto rozhodnutí za fatální, i když kancléř Karl Nehammer se zatím oficiálně nevyjádřil. Pokud je napsáno zelené, musí to být zelené, řekla Gewesslerová. Stejně jako její stranický kolega Weitz se obává, že miliardové investice ve prospěch větrné či vodní energie se v budoucnu přesunou do jaderných a plynových elektráren. Kritiku vyjádřil i konzervativní ministr financí Magnus Brunner. Vždy jsme zdůrazňovali, že z našeho pohledu není jaderná energie udržitelnou formou energie. Co tím Brunner myslí? Pokud země postaví jaderné nebo plynové elektrárny, může se jí brzy podařit porušit pravidla Evropské unie pro zadlužení, protože investice je považována za zelenou, a tedy orientovanou na budoucnost. Tak a samozřejmě tady, jak z té zprávy vyplývá, tak jde o jedno jediné. Jde o to, aby se z těch finančních prostředků, které dostala například i Česká republika, právě z těch koronavirových fondů a podobně, tak aby se z nich přelejvaly peníze solárním a větrným baronům, bez ohledu na to, jak vypadá energetická situace, zátěž a podobně. Pavlíno, jaký jsou ohlasy na energetickou situaci v Rakousku? Máš o tom nějaký poznatky? Tak já bych chtěla úvodem jenom říct, jestli o tom víš, že v Rakousku vlastně stojí jedna nevyužitá jaderná elektrárna. Víš o tom? To nevím. To nám pověz. Ano. V Rakousku v 70. letech byla postavena jaderná elektrárna, která byla doposud nevyužitá. Mm-hmm. Je to v místě Zwettendorf. To je unikátní místo, které se zapsalo do dějin rakouské politiky i energetiky. Mm-hmm. Tato jaderná elektrárna, její stavba přišla na víc než miliardu eur, totiž po dokončení nikdy nebyla uvedena do provozu. Mm-hmm. Jo, takže to jsem taky nevěděla, to jsem zjistila teďko. A je tam prakticky, se tam vyrábí jenom energie přes solární panely, jo, to jsem chtěla říct. Jinak tady docházelo dost často poslední dobou k výpadkům energie a Rakušáci byli rádi, že vlastně přísun energie přišel z Čech, z jaderných elektráren. Což jako se divím, protože vlastně oni jsou proti tomu, proti jaderné energetice, ale byli fakt rádi, že Češím dodali tuto energii a mohli opět svítit a spotřebovat to, co jako ke své potřebě, protože opravdu docházelo k velkým výpadkům, jo, takže
To jsem chtěla k tomu dodat. Dobře. Tak jo, Pavlí, já ti moc děkuju za tvůj dnešní příspěvek a vstup a budu se těšit zase příště s tebou při dalších zprávách naslyšenou. Jinak se omlouvám za moji slovní zásobu, už Ne. trošku, jo, už tady žiju skoro 30 let, takže mi vypadávají slova, takže doufám, že jste mě všichni dobře rozuměli. Bylo ti Tak rozumět jo, já se výborně. loučím. Ahoj, Díky, naschle. ahoj. Takže to byla Pavlína z Vídně a my pokračujeme v dalších zprávách. Macron chce nenaočkované nervovat až do hořkého konce. Prezident Emmanuel Macron v jednom rozhovoru vyvolal veliké pobouření. Uvedl v něm, že chce nenaočkované lidi nervovat až do hořkého konce. Francouzský prezident Emmanuel Macron se ukázal být v boji proti lidem odmítajícím koronavirové očkování odhodlaný. V rozhovoru zveřejněném v úterý pro list Le Parisien hlava státu uvedla, že bude neočkované lidi až do hořkého konce nervovat tím, že jim co nejvíce omezí přístup k aktivitám společenského života. Vážně chci neočkované naštvat, dodal Macron. Jeho vláda v tom proto bude pokračovat až do hořkého konce. Nejdu je zavřít, nebudu je nutit se očkovat, řekl Macron o své strategii, jak se vypořádat s odmítači očkování. Místo toho by měl vládní vzkaz neočkovaným znít. Od 15. ledna už nemůžete chodit do restaurace, už nemůžete pít červené víno, už nemůžete pít kávu, už nemůžete chodit do divadla, nemůžete už jít ani do kina. Tato prohlášení vyvolala pozdvižení v Národním shromáždění. Předseda musel kvůli rozruchu mezi poslanci ve středu večer přerušit debatu o zpřísnění pravidel pro takzvanou zdravotní propustku. Nový pas má zvýšit tlak na neočkované lidi, aby se přece jen nechali očkovat proti koronaviru. Mnoho míst ve veřejném životě bude v budoucnu přístupných pouze těm, kteří byli plně očkovaní a uzdravení, včetně restaurací, nákupních center a kin. Ještě před Macronovými posledními výroky se o tom hořce diskutovalo ve francouzském parlamentu. Opozice projekt v úterý překvapivě zdržela. Po Macronových prohlášeních zazněla jasná kritika z řad opozice. Jean-Luc Mélenchon z radikální levice označil Macronovy výroky za děsivé. Pravicová politička Marine Le Pen obvinila Macrona, že rozděluje národ. Je nedůstojný svého úřadu. To by prezident neměl říkat, napsala na Twitteru. V rozhovoru pro Le Parisien Macron také komentoval svou možnou prezidentskou kandidaturu v dubnových volbách. Macron řekl, že má zájem kandidovat jako prezidentský kandidát. Rozhodnutí mám vnitřně upevněné. Musím si být jistý, že jsem schopen dojít tak daleko, jak chci, dodal potom Emmanuel Macron. Tak a nyní se dostáváme možná k hlavní zprávě dnešního vysílání a ta se týče zajímavého zvratu v Německu, kdy se zde opravdu rozjeli demonstrace v hodně, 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 ale skutečně hodně velkém. Německo totiž zaplavují demonstrace proti vládním opatřením. Organizovány jsou již i neohlášeně. Protesty proti koronavirovým opatřením pokračují i v novém roce. Jen v Bádensku-Württembersku vyrazilo do ulic více než 50 tisíc lidí. V několika spolkových zemích došlo k nepokojům.
Podle ministerstva vnitra Šlesvická-Holštýnská je třeba i schůzky 6 lidí považovat za shromáždění. Takzvané koronavirové procházky ohlašované prostřednictvím sociálních sítí mají být podle názoru Šlesvicko-holštínského ministerstva vnitra chápány jako shromáždění pod širým nebem. Podléhají proto oznamovací povinnosti, řekl v úterý v Kýlu mluvčí ministerstva. Protože tyto vycházky jsou místní shromáždění, která slouží ke společné diskuzi nebo shromáždění a jsou zaměřena na utváření veřejného mínění a prezentaci tohoto názoru. Dříve o tomto informoval i deník Lübecker Nachrichten. Bádensko-Württemberský ministr vnitra Thomas Strobl již dříve postup policie v celostátních protestech proti koronavirovým opatřením hájil. Obvinění, že se nedíváme zblízka, je absolutně nesmyslné, řekl v úterý v pořadu ARD Morgen Magazine předseda konference ministrů vnitra. Demonstrace je však velmi velká. Jen v Bádensku-Württembersku vyšlo v pondělí do ulic víc než 50 tisíc lidí na více než 170 akcích. Do demonstrací se zapojilo více než 2500 policistů. Policie nemůže být všude, ale už teď jsme velmi dobře připraveni, řekl Strobl. Zejména u událostí, které nebyly registrovány, to pro úředníky začíná být obtížné. A samozřejmě pro policisty. Proč je to jednoduché? Protože jich je prostě málo. Těch demonstrací je moc a lidí, kteří chodí demonstrovat, je čím dál tím více. A policie prostě už nemá na to kapacity. Přesto se právní stát nedívá na druhou stranu, ale dívá se velmi pozorně, řekl ministr vnitra. Velmi bedlivě sledujeme ty, kteří si vaří vlastní polévku, pravicové extremisty, postraní myslitele, tím myslí samozřejmě ty Querdenker, říšské administrátory, konspirační ideology. Zajímavá skutečnost je zde ještě ta, že i veřejnoprávní německá televize, že tam v těch zprávách zaznělo, že k těm demonstracím, že už to nejsou všechno pravicoví a radikálové, ale že jsou to tedy obyčejní lidé, kteří propadli samozřejmě té dezinformační scéně a tak dál, ale že tedy se pár pravicových radikálů k těmto demonstracím přidává. Takže už je tady zvrat i v tom mediálním prostoru, protože je to opravdu velké, ta nespokojenost lidí je enormní a ty mediální lži už prostě jsou velice průhledné. V pondělí večer se po celé zemi, tedy po celém Německu, konalo několik těch protivládních koronavirových demonstrací. Do ulic všude vyšly 10 000 lidí. A pozor, často právě na nepovolené a nenahlášené vycházky nebo procházky. Na některých místech se konala i shromáždění příznivců opatření a očkování. V Sasku, Anhaltsku a Hesensku vedly protesty proti státním omezením k nepokojům. Podle policie došlo v Lichtensteinsku Zwickau v Sasku k napadení záchranných složek. 14 z nich bylo zraněno, tedy 14 policistů.
Jedna osoba se pokusila vyrvat strážníkovi služební zbraň, jednoho policistu pokousal účastník shromáždění, uvádí se v policejní zprávě. Ve Freibergu demonstranti prolomili policejní kordon a později v menších skupinách pochodovali městem. Ve Wurzenu asi 120 lidí pochodovalo se dvěma pochodněmi vpředu na Bundesstraße 6. Ve městě Lipsko museli úředníci, nebo tedy policisté, oddělit demonstranty a protidemonstranty. Policejní inspekce v Magdeburgu hovořila o přetržených policejních řetězech, lahvích hozených po policistech a použité pyrotechnice. Podle prvních zjištění nebyli žádní policisté zraněni. Podle toho se v hlavním městě spolkové země Sasko-Anhaltsko sešlo asi 2500 lidí. Shromáždění, jako většina v oblasti policejní stanice, nebylo nahlášeno. No a demonstrovalo se i před budovou veřejnoprávní televize ARD. Proud s několika stovkami odpůrců koronavirové politiky uspořádal v pondělí večer prozatímní shromáždění před studiem ZDF, což je druhý program, a křičel hesla jako Lügenpresse, prolhaná média. Reportér Tagesspiegel zveřejnil na Twitteru video, ve kterém byla slyšet hesla demonstrantů. Podle policie k násilným incidentům ale nedošlo. Kolem 20. hodiny a 30. minuty tento nahlášený pochod skončil na berlínském náměstí Alexanderplatz, kde začal. Německá asociace novinářů na Twitteru hovořila o malé radikální menšině odpůrců vakcín, laterálních myslitelů, tedy Querdenker, popíračů koronaviru, mediálních nenávistníků a antidemokratů, kteří se shromáždili před hlavním studiem ZDF. Solidarita sdružení novinářů platí pro kolegy na místě i v budově. To uvádí Die Welt. Proti koronavirové politice v Norimberku demonstrovalo kolem 4200 lidí, výrazně více, než se očekávalo. K žádným incidentům nedošlo. Podle policie se v Bamberku sešlo na registrovanou procházku asi 2150 lidí. V mnoha dalších bavorských městech a obcích vyzvali odpůrci koronavirových opatření k takzvaným pondělním procházkám na znamení protestu. Mnoho měst zakázalo nestacionární shromáždění a účastníkům neohlášených demonstrací vyhrožuje pokutami. Vy, co jste sledovali dění od roku 2015, tak si jistě pamatujete, že vždy v pondělí se Pegida, nebo vždy v pondělí Pegida organizovala shromáždění a pochody. Z Pegidy se potom lokálně stávaly další odnože a v podstatě se demonstrovalo každé pondělí taktéž, se dá říct, po celém Německu. Ovšem, ne tak, jako se demonstruje nyní. Podle policejní mluvčí se registrovaných lehkých procházek, shromáždění a neregistrovaných tichých pochodů v Mecklenbursku, předním Pomořansku, zúčastnilo kolem 12 000 lidí ve více než 20 městech. To bylo asi o 3 000 méně než před týdnem. Docházelo k občasným protishromážděním. Podle policie původně nebyly žádné incidenty, které by stály za zmínku. V Rostoku policie zaregistrovala kolem 4000 demonstrantů, ve Schwerinu pochodovalo městem kolem 2000 lidí, v Neubrandenburgu kolem 1800 lidí. Podle policie v Durynsku se neohlášených protestů proti opatřením proti koronavirové politice zúčastnilo kolem 17 000 lidí.
Někdy docházelo k potyčkám, agresivnímu chování některých demonstrantů a verbálním útokům mezi dvěma skupinami, jak oznámila policie. V Erfurtu proto úředníci nebo policisté použili pepřový sprej. Ve Výmaru museli oddělit dva tábory, když se asi 20 lidí pokusilo zastavit průvod o zhruba 150 lidech. V rámci celostátních protestů v Německu proběhlo 78 vyhoštění ze shromáždění, padlo 35 trestních oznámení a 51 oznámení o správních deliktech. Většinu účastníků spočítala policie v Géře, kolem 3 500. Mezi demonstranty byl i poslanec spolkového sněmu za AFD. Policie také našla několik lidí z pravicové scény. V Altenburgu a Saalfeldu se podle policejních odhadů sešlo kolem 1000 demonstrantů, v Nordhausenu 500. Podle policie tam byl i poslanec spolkového sněmu z AFD. Ve všech případech se jednalo o takzvané vycházky, tedy žádná registrovaná setkání. V Bad Salzungen se konala schválená přehlídka se 14 vozidly. Celostátně bylo registrováno přibližně 60 akcí. Také v Braniborsku pokračovaly po celé zemi protesty kritiků koronavirových opatření. Na mnoha místech byly vyhlášeny protiakce. V Postupimi aliance s názvem Postupim ukazuje své barvy, spadající do levicově radikálního spektra společně s radikální Antifou, v pondělí vyzvala, aby nenechávali město na pospas odpůrcům koronavirových opatření. Starosta Mike Schubert na shromáždění řekl, že lidé svou přítomností dali jasně najevo, že se neprotestuje pouze proti současným opatřením. Pospolitost na registrované demonstraci ukazuje, že je možné vyjádřit svůj názor bez porušování pravidel či zákonů. No, hlavně, že to pan starosta od sociálních demokratů takto neprohlásil, například když v Hamburku před několika lety právě takovéto uskupení v podstatě z toho Hamburku udělali válečnou zónu. Tak. Několik tisíc lidí demonstrovalo proti koronavirovým opatřením i v Bádensku-Württembersku. Policejní mluvčí uvedl, že v pondělí večer se ve Friedrichshafenu sešlo kolem 2000 účastníků na takzvané procházce. Účastníci se na sociálních sítích spontánně dohodli, že se s touto kampaní přesunou z Ravensburgu do Friedrichshafenu. Policie ve Fuldě v Hesensku setkání rozehnala. Jeden z účastníků zaútočil na policejní síly, jak uvedl policejní mluvčí. Strážníci použili pepřový sprej a osoba byla zadržena. Shromáždění bylo podle policie rozehnáno, protože si účastníci nenasadili roušky a nedodržovali rozestupy. Policejní inspekce v Nýnburgu a Schaumburgu v Dolním Sasku hlásila celkem 1000 demonstrantů, kteří byli rozmístěni po obou okresech. V jiných městech ve státě, jako je Braunschweig, policie napočítala v ulicích kolem 1100 lidí. Takže vážení a milí posluchači, zde to byl takový přehled, tedy který zveřejnil německý mainstreamový deník Die Welt, demonstrací, které se konaly v podstatě po celém Německu i s počty účastníků přibližnými, tam si samozřejmě můžeme polemizovat o správnosti těch údajů a o městech a místech, kde se ty demonstrace organizovali a kde probíhali.
Tyto demonstrace budou, alespoň podle dalších mediálních zpráv, probíhat i nadále a očekává se, že budou, co se do počtu účastníků týče, narůstat. Já od příštího týdne se na některé z těch demonstrací, z těch procházek také podívám a přinesu vám odtamtud zprávy nebo nějaký souhrnný záznam. A máme tady další zprávy, aby jsme věděli, čím se bude česká vláda opět od té německé inspirovat, tak si teď povíme něco o opatřeních, které se plánují v Německu a o kterých se bude v, nebo o kterých bude v pátek jednat spolková vláda společně s těmi zemskými. Německo chce drasticky snížit dobu nucené karantény a německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach požaduje povinné zavedení povinného očkování pro všechny lidi starší 14 let. Německo chce drasticky zkrátit dobu koronavirové karantény. Podle informací Bildu se o zrušení karantény dokonce diskutuje u lidí s posilující očkovací dávkou. Spolkové ministerstvo zdravotnictví chce proto do poloviny tohoto týdne předložit návrh nových karanténních předpisů. Na konferenci spolkové vlády a zemských vlád 30. prosince oznámilo spolkové ministerstvo zdravotnictví nová pravidla. Důvod? Mírnější, ale silnější nakažlivá omikronová varianta. Zde se jedná o zdvojnásobení počtu infekcí každých 3 až 5 dní. Delta zatím, u delty to zatím bylo 10 až 14 dní. V omikronu hrozí 14-denní karanténa pro stovky tisíc až milionů Němců současně, bez ohledu na to, zda jsou skutečně nemocní. Aby se zabránilo karanténnímu zhroucení kritické infrastruktury, například v administrativě, policie, hasiči, záchranná služba a podobně, a ekonomiky, projednává se následující. Snížení karantény omikron na polovinu, tedy 7 místo 14 dnů pro lidi, kteří byli očkováni dvakrát a pro ty, kteří mají i tu posilovací třetí dávku. Možnost pro lidi, kteří byli očkováni dvakrát a ti, kteří byli posíleni, aby se sami mohli otestovat po 5 dnech. Dokonce i zrušení karantény pro osoby s tou posilovací dávkou bez příznaků, alespoň v určitých národních a ekonomických oblastech. V Evropě už proto existují vzory. Velká Británie, Španělsko, Irsko, Řecko a Francie chtějí karanténu v omikronu zkrátit. Ministr zdravotnictví Karl Lauterbach v neděli večer na televizní stanici ARD potvrdil. Skutečně uvažujeme o zkrácení karantény a doby izolace. Jako důvod uvedl, že varianta Omikron je stále rozšířenější a počet případů bude brzy prudce stoupat. V pátek se premiéři spolkových zemí sejdou se zástupci spolkové vlády, aby přehodnotili koronavirovou situaci v Německu. Kromě kratší karantény chce spolkový ministr zdravotnictví zavést povinné očkování a zpřísnit omezení kontaktu. Bohužel bude nutné zpřísnění, abychom čelili těžké vlně, která se k nám řítí, řekl Karl Lauterbach novinám redakční sítě Německo.
Udělám k tomu návrh, ještě dodal. Neuvedl ale žádné podrobnosti. Lauterbach zdůraznil, že není důvod dávat lidem naději, zejména neočkovaným lidem. Nemůžeme jim slíbit, že pro ně budou omezení kontaktu v krátkodobém nebo střednědobém horizontu zrušena, řekl Lauterbach. Rád bych ušetřil neočkované od nutnosti docházet na jednotku intenzivní péče. Proto by měli být alespoň jednou rychle očkováni. Jako poslanec Bundestagu pracuje na návrhu obecného požadavku na očkování pro osoby starší 18 let. Mělo by to být nebyrokratické a nejlépe obejít bez registru očkování. Neměly by také existovat žádné nové struktury podávání zpráv, řekl Lauterbach. A dále. Očkování musí přijít rychle. Nemůžeme čekat, až se povinné očkování stane nadbytečným, protože mezi obyvatelstvem je velmi vysoká úroveň kontaminace. Omikron jako špinavé očkování není alternativou povinného očkování. To by bylo velmi nebezpečné. Některé zemské vlády požadují nyní znovu zavedení i celospolkového nouzového stavu. V podstatě ze slov německého ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha vyplývá, že proto, aby se mohlo odůvodnit rychlé očkování, které je zřejmě samospasitelné, tak se musí provést rychle právě proto, aby se lidi v podstatě mezi sebou dříve nepromořili a tuto epidemii omikronu v podstatě nepřežili tak, jak přežíváme chřipky a nachlazení a další věci v podstatě standardně normálně. Takže to je k situaci v Německu. Nás tady samozřejmě nejvíce zaujala ta pasáž týkající se právě toho zavedení povinného očkování. Já jsem osobně zvědavý, kdy s tím přijde i česká vláda, i když Fiala se minulý týden tedy vyjádřil mediálně, že toto požadovat nebude, ale jak to známe, stačí jeden telefonát z Berlína a názory se rychle mění. Takže vážení a milí posluchači, toto byly první zprávy studia Berlín Svobodného rádia. V tomto roce já vám děkuji za pozornost, děkuji vám za poslech a v pátek se s vámi budu opět těšit na slyšenou, protože budeme mít opět na programu Velký reset, Great reset, kde si budeme povídat o aktuálním vývoji. Světové ekonomické fórum totiž už se velkým resetem vůbec netají a právě ho pěkně spojuje s covidem. Takže ještě jednou všem přeji pěkný dobrý večer a v pátek se s vámi těším samozřejmě naslyšenou.